Unikátní roučou na podporu sběru a recyklace elektroodpadu Zahoď mobil vrazila na podzimní turné po moravských městech. Šanci zabojovat o titul mistra republiky v hodu mobilem do dálky měl každý bez rozdílu věku. Zatím ten český rekord je 76,80, mimochodem světový rekord 95 metrů z finského Tampere. Terve Tuola, 23-letý mladík v Terve v Tampere hodil 95 metrů, neuvěřitelná věc. O tom, zda Češi pokoří světový rekord, rozhodnou vítězové z jednotlivých měst. Během jarní části už jsme byli v 8 městech, teďka začíná Ostravou právě podzimní část. Ještě postupně navštívíme Olomouc, Brno, Jihlavu a Zlín. A je to akce, která je samozřejmě nejen na to, abychom našli mistra republiky v hodu mobilním telefonem, ale také proto, abychom učili lidi, jakým způsobem je nutné třídit elektroodpad. Po celý den pak malí i velcí nosili na ostravské Masarykovo náměstí vysloužilé elektrospotřebiče a kromě už zmiňovaného hodu mobilem do dálky absolvovali celou řadu originálních disciplín. Tahle akce myslím si, že je určitě prospěšná a zároveň taková zábavná. To tady je úplně perfektní, pěkné počasí, takže parada. Každý by to měl vyzkoušet a hlavně ty hry a tady to vozítko. Ostravané jsou soutěživí, jejich zájmu neušel ani IQ park, hvězdářský dalekohled nebo vzpírání elektročinky. Což je speciální činka vytvořená ze dvou starých mikrovlnek. A tady vlastně jsou několik kategorií, buď je tady takhle zvedání té lehké činky, což je jenom jakoby na vyzkoušení, nebo je tady potom soutěžní 52-kilová činka, které se soutěží o nejsilnějšího siláka tady z dnešního kraje. A to je on, ostravský silák Břetislav Nikel. Činku s elektrospotřebičem zvedl 72krát. V hlavní disciplíně hodu mobilem do dálky zvítězila v kategorii žen výsledkem 40 metrů a 30 cm Bára Rašková. Pocit je to nádherné, jelikož jsem v životě nic nevyhrála, tak by to úplně úžasný. Odměna čekala i na vítěze v kategorii mužů, tím se stal Jiří Nepraš a do celorepublikového finále se za Ostravu probojoval hodem 67 metrů a 10 cm. Šel jsem tady vyloženě z hecu jenom od kamarádu z práce a vyšlo to prostě. Podvečer se náměstí zaplnilo do posledního místa. Odměnou pro všechny účastníky akce Zahoď mobil bylo vystoupení Richarda Krajča s kapelou Krištof, které se stane pro blížící se dvouletou pauzu co nevidět vzácností. Nám byla představena filozofie tohohle projektu, která se nám líbila, tak jsme si říkali, že to je věc, do které bychom šli. Je to vlastně naše poslední léto na 2 roky, takže jsme si říkali, že chceme, aby opravdu ty lidi si s námi zaspívali, zajuchali. Je to 14 hraní prostě pro tu kapelu a cestování po republice a to my máme rádi, takže všechno nasvědčovalo tomu, aby jsme řekli ano. Turné Zahoď mobil 2011, pořádané neziskovou organizací ASECOL, přináší kromě zábavy i řadu užitečných informací, jak se ekologicky zbavit vysloužilých elektrozařízení. Určitě každý najdete doma nějakou tu sbírku vysloužilých mobilů a pokud přinesete starší funkční mobil, i pro něj mají organizátoři uplatnění. Radost udělají dětem v dětských domovech. Soutěže, zábava, spousty atraktivních cen, tak neváhej, přijď a zahoď mobil.